Dámy a pánové, vítám vás na nejvýše položeném bodu, který můžete najít na Bradavickém schodišti. A právě proto, že tohle místo je tak zajímavé, tak se do něj podíváme hned na úvod tohoto videa a prozkoumáme sedmé patro, které myslím bude hodně krátké na prozkoumávání, popravdě nám toho moc nezbývá a dost možná bychom dneska v této epizodě mohli zvládnout už úplně všechno. Co se tak dívám, tak 100% jsme opravdu v hodně místech, nebyli jsme na kamenném mostě vůbec, to ani popravdě teď si neuvybavuju. Koupel na prefektu. Nádvoří u věže s hodinami, to bude bez problémů, ošetřovna také. No, to vypadá, dámy a pánové, už jenom na pár věcí. Ano, tak dneska si uděláme asi už finální epizodu. Chybí nám totiž jenom pár pater a docela krátké místnosti, si myslím, takže dnešním dílem asi zakončíme průzkum Bradavic a pak už bychom se vrhli na hraní jiné Harry Potter hry, pokud se mi podaří teda do té doby koupit nebo sehnat na Xbox, protože ji fakt nechci hrát na PC, když mám tuhletu konzoli. Každopádně tady v tomhle patře toho příliš mnoho není, co si pamatuju, myslím, že bychom tady měli jenom opravit pár tady těchto květináčů. OK, na ně nejde dát Wingardium Leviosa. Myslím, že tady u učebny přeměňování, teda jasnovidectví, není nic, přesně tak, tam můžeme maximálně vylézt nahoru se podívat. A teď jdeme hledat tady květináčky, tak tady je druhý. Vidíte, že jsme opravili dva... Aha, počkej, nám to hlásí furt učebné jasnovidectví. Proč nám to hlásí učebné jasnovidectví? Musíme asi zajít někde níž. O, nevadí. Pořád nám to ukazuje učebné jasnovidectví, každopádně když potom opustím tuhle místnost a vlezu do ní po druhé, tak by se nám mělo ukázat, jak jsme na tom. Co teď? Pořád nás to vede na to, že jsme v učebně jasnovidectví, což sice není pravda, každopádně nás to nemusí tak trápit, zkusíme vejít ještě sem do komnaty nejvyšší potřeby. Ano, Neville tu máme, takže tím pádem, kdybyste potřebovali radu od Neville tam u toho úkolu, u těch, jak to říci, u... úkolů profesorů, tak s ním můžete pokecat. Jako ty Harry. No, každopádně, myslím si, že už možná máme tohle patro i komplet. Co? Ukaž. Nějak se mi to nechce. No, teď mačkám Bčko jak ten blázen a... Už to máme, ano, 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 ano. Výborně, tak. Teď bychom se mohli vypravit... asi do patra prvního. Nebo vzít to já přemýšlím, čím začít, no. Kamenný most. Koupel na prefektu, to je myslím až ale trošku jinde. No, začal bych prvním patrem. Uděláme to tak hezky postupně. Chybí nám, myslím, první patro, čtvrté patro, páté patro. A pak musíme ještě teda na jedno nádvoří. A myslím, že... nám chybí ještě jedna věc vlastně od Lenky Láskorádové, takže hezky zakončíme příběh tím, že s ním pokecáme. To potom ještě zkontroluji podle statistik. Ale už jsme velmi blízko toho, že tuhle hru budeme mít dokončenou na 100%. Měl jsem 91, než jsem začínal natáčet tohle video. Tak, hnedka co tady máme, tak je další pamětní deska nebo plaketa nebo co to je. Tak to tady zapálíme. A přečteme si to. O, teda přečteme. Budeme se tvářit, že si něco čteme. Opravíme tady jednu tu blbost. A tady jich bude asi víc, tohle bude taková celkem asi uniformní chodba. Že tady budeme dělat víceméně to samé pořád dokola. Šup. Tak, šup. Tady opravíme květináček. Doufám, že jsem tam na začátku nenechal jednu tu lampu. No tak, to nejde na tuhletu, to nás, ona si hoří, dobře. Tak, tohle pořád první patro? Je, takže jdeme to tady prozkoumávat. Popravdě, tady jsme snad nebyli v podstatě ani od začátku hry, protože tudy asi nemusíte procházet, pokud máte otevřené obrazy. Vím, že tady jsme se určitě v tomto patře ptali na... na to, Hergot, zapal to. Výborně. Že jsme se tu ptali nejspíše na... na heslo k jednomu tomu portrétu.
No, tohle můžeme každopádně tady sestavit tlustého mnicha, jo, ale nevím, jestli až tady, nebo kde ten obraz se sestavuje. Tady na toto se čarovat i nedá. Jak jsme na tom procentuálně? 39%, to není moc. Jo, tady to je, na této stěně, aha. Už to vidím, tak tohle bude. Ježišmarja, proč? Já si musím stoupnout asi dál, protože mě to směřuje, mě to tvrdí, že nemůžu jít až k té stěně s tím obrazem, tak. Šup. Jedna část. Vingardium Leviosa. Jo, to je tady. Tak, šup. Tak, to jsem sice jenom typl, protože jsem neviděl, co na tom obraze je. Každopádně... ještě... tak... a máme tu tlustého mnichouše. Jak myslíš? A už je tady. Už si tu proplouvá. Když vidím tlustého mnicha, vždycky dostanu hlad. Co bude asi dnes k večeři? Těžko odhadovat ti, Ronalde. V naší tajné... ano, Uršilo, já ti věřím, že v naší tajné místnosti je toho hodně. 94%, tak to nám chybí, bych řekl, tak jedna ta lampička nějaká někde. To nám tak chybí jedna nějaká lampa někde. Tak, tady tato nebude, tahle hoří. Tady to taky všechno hoří. Takže, ale, sakryš. Tady na toto čarovat nešlo, ne? Ne. Takže ona bude asi tady na začátku ještě někde. Po druhé se nedá začarovat na tenhle květináček. Ano, je to tak. Já jsem ji tam vynechal nahoře. Nebo to taky hoří? To asi taky hoří. Takže ještě něco jiného, že bych vynechal? Co jsem tu ještě já mohl... sakra... zapomenout. Ah, tady! Tady je ještě jedna schovaná pamětní destočka. Tak, a to už snad bude všechno na tomhletom patře. Je to tak, máme 100% na prvním patře. A můžeme se vypravit do patra. Tak rovnou pátého teda, když už jsem ho našel tady tak poblíž. Přes pahýla Google tentokrát nepůjdeme. Říkám, no, já se jdu schválně podívat, kam to první patro vede, kam nás to vlastně zavede. I když nás to teď trošku zdrží. Úhni ženská. A tady tuhle NPC postavu jsem tady možná ještě ani neviděl. No. Kde tady vlastně vylezu, když vylezu z prvního patra? Já ani nevím. Možná budu na tom kamenném mostě. No? Jo, tak máme rovnou kamenný most, na kterém jsme také ještě nebyli. Takže ho můžeme krásně s klidnou duší vyřešit. Což bude taky velmi rychlý proces. Tady jsou jenom čtyři tyhle... louče. A ještě budeme teda šplhati. Jak vidíte, tam dolů musíme se dostat. Ano, Uršulo, já tě přeskočím, nechce. Nejsem zvědav na tvůj hlas, velmi se ti omlouvám za to, ale opravdu mě to nezajímá. Tady tohle vím, že byla jedna z věcí, které jsem si nevšiml. Je prostě tím, jak získáte ty obrazy, tak prostě málo kterýma místama už pak musíte chodit, protože ta hra je tak nějak jakoby nadizajnovaná, že už prostě vás na některá místa ani nezavede. A myslím, že jich takových dneska bude víc, kromě tady tohohle. A je to všechno? Je to všechno, našli jsme poslední skrytou věc, což byly tady tihle netopíři. Našli jsme asi už i všechny létající tvrdým pádem, teď jsem si nepřečetl ten text, asi to tam bylo napsáno. A možná to zkusím ještě prozkoumat dál, protože fakt nevím, jak to tady je, kam nás to z toho prvního patra zavede. Říkal jsem si, že bych ještě potom možná mohl natočit jedno video, ve kterém bych vám ukázal vlastně všechno, co je v té bonusové místnosti, kde jsou ty bonusy od ufňukané Uršuly, která nám teďka zase řekne, že tam máme něco nového, zajímavého v místnosti, což nás ale absolutně netankuje. Kamenný most, kde se dostanu sem? Kde to jsem? Jsem na druhém patře, ne? Je to tak. Takže se vrátíme zpátky a zaběhneme do patra pátého asi. Nebo tady už nás to, počkej, tady už nás to vedlo, tady už nás to myslím vedlo dál, když bychom chtěli do patra pátého, jo. Takže to asi bude
Po cestě? Aha, nás tam zavede poměnka. Tady kolega. Jaká poměnka? A, ano. Tady to heslo v angličtině mám pocit úplně jinak, ale jakože fakt totálně, že tam je to úplně totálně jinak. Tak tady jsme kde? Jsme na třetím patře, no tak to jsme si vlastně zase polepšili a můžeme rovnou prohledat toto místo. Tady musíme do těchto brnění začarovat tolikrát, aby stáli v této poloze, to je vlastně všechno. A to tady budeme opakovat několikrát, aby byly všechny stejně. Tak, správně. Tady pochopitelně zase podpálíme tady tohle a prohlédneme si to. Výborně. A tady máme ještě rytíře. Ještě raz. Tak. A mělo by to být správně. Tak. Teď přemýšlím, co se nachází tady. A ještě další brněníčka. Takže to opravíme. Tak, nic víc dělat nemůžu s tím brněním. A tady dole, mám pocit, že jsme také poměrně dlouho nebyli. Že tady najdeme ještě jeden obraz duchovský. Ano, je to tak, je to tohleto místo. Které mimochodem na druhé straně má vysutý most, na kterém jsme taky mnohokrát nebyli, ale myslím, že zrovna v minulé epizodě jsem ho tady prozkoumával. No tak. Tak. A ještě tady dáme do toho správného stavu tenhle kus kovu. A sestavíme obraz. A ještě tady, že by bylo nějaké brněníčko? Asi ne. Tak, tohle je skoro bezhlavý nik, pokud se nemýlím. Docela zajímavé, že jsme si zrovna tohohle ducha nechali na posled. Docela náhoda. Jinak tady vidíte hráčku... jak se to jmenuje? Třaskavý Petr? To už jsem samozřejmě všechno splnil. Vidíte, na to video jsem zatím pořád zapomněl na hry v Bradavicích, tak to vám asi ukážu potom v nějakém opravdu krátkém videu časem. A máme i třetí patro úplně full. Takže se vypravíme do toho patra pátého, pardon. Tak, a co nám teda ještě chybí? Páté patro. A, věž s hodinami, to bude bez problémů. Čtvrté patro ještě, tak jdeme do čtvrtého. Půjdeme teď do čtvrtého. Kudy? Docela zajímavé, že všechny ty patra jsem si nechal až nakonec, ale oni jsou jako... Všechny víceméně na jedno brdo, ale mě to vždycky nejvíc bavilo v tom hradu, tak jsem si to proto nechával naposledy. Je škoda, jakoby na jednu stranu, že neexistuje žádná taková hra třeba jakoby RPGčku. Něco jak je třeba to Hogwarts Mystery, ale kdyby to bylo zpracované formou prostě takovéto hry. Vůbec by mi nevadilo, kdyby to bylo v podstatě stejná hra jako tohle, ale kdyby v těch Bradavicích těch obrazů bylo třeba... Já nevím, 20 a dalších prostě spoustu věcí by tady mohlo být, bylo by to fantastické, úplně bych si to užíval. Tyjo, tak tady jsme nebyli hodně dlouho. Na čtvrtém patře. A tady nás to stejně zavede ještě do ošetřovny, na které jsme taky nic ještě neprovedli. Takže všechno postupně, jde to dobře, to je fajn. Tak, tady opravíme zase nějaké ty květináče. Já nechci Wingardium Leviosa, já chci Reparo. No tak, to je fakt můj kryptonit, tady tohle kouzlo, to není možné. Já nevím, tenhle květináč je nějaký vadný, nebo co je? No sláva. A ještě dáme Wingardium Leviosa, aby z něho vyběhla žabiška. Tak, tady bude určitě schovaná socha, no je to tak. A máme všechny. V té místnosti, kterou... Ano, vím. Ano, v té místnosti se děje tolik věcí, Uršulo, v klidu. No tak. Tady ty květináče mě jako vytáčejí. Dobré, tak na toto už ani nemusím dávat Wingardium Leviosa. A tady bude, myslím, pár koberců akorát. A to by mohlo být už úplně všechno a tady je ošetřovna. 76%, tak ještě možná nejsme jako fertich. Tady je ještě tato místnost, ale to už máme vyřešené obrazy, pochopitelně.
Kam nás to tady nahoru zavede? Pořád jsme na tom patře? Jo, výborně. No tak, zapal to. Tady to taky zapal. No my jsme to obešli úplně ideálně pro nás, protože teď vlastně máme téměř hotové to čtvrté patro. Ještě tady možná něco je v tomhle průchodu. Ne, tohle už je věž s hodinami. Tohle už je věž s hodinami. Takže my jsme něco vynechali. Takže si musím ještě vrátit. Ve čtvrtém patře, protože to se mi nechce to jako dělat znova. No, tak se vrátíme. A co jsem tu mohl vynechat? Tady v této místnosti asi nic. Nebo takhle, uděláme ještě takovouhle kontrolu. Máme informace o hře a zkontrolujeme, jestli máme teda jakoby všechno takové základní. Takže. Pamětní deska nám chybí jedna a lenčina věc, jinak už jenom je to úklid bradavic. OK, takže všechno ostatní máme, takže hesla, tady tyto věci, prostě všechno se uložilo tak, jak mělo. Ještě mrkneme tady venku. Tady nic není. Co tady? Tady je to prasisko. A to už jsem dělal. Králíci, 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 králíci. Dobře, děkuji za info. Takže to musí být něco jiného než králíci. Tak. Co jsem si všiml při stříhání minulého videa, tak párkrát se mi stalo, že z nějakého důvodu se třeba neuložilo, jakoby, nebo že jsem opravil třeba ten květináč, on už zůstal jakoby opravený, ale přitom se ještě mělo chvilinku na to čarovat a pak to bylo teprve úplně k fertich. Tak tady nic, co tady brnění, tady by mohla být vlastně pamětní deska ve stěně, no jasně. Tohle je taková věc, kterou jsem tady přehlédl. No jasně, tak to je poslední pamětní deska. Že ano. Tak, z tohoto místa bychom se teda mohli vypravit na tu ošetřovnu, nejsem si, a ještě nám chybí koupelna prefektu. To by mělo být tady u sebe všechno. Takže si myslím, že nám to vyjde moc hezky. Teď nevím totiž, co jsou ty dveře tam nalevo, co jsou hnedka při tom příchodu na to nádvoří. Ono to je asi vlastně tak, že ještě můžeme vyjít, kdyby opatro výš u těch hodin. Aha, takže to je v klidu. To je pohoda. Jo, tak to je všechno vlastně u sebe, tak to je super. Tak to jsem si náhodou nakonec ani jsem o tom nevěděl, ale vymyslel jsem si fakt dobrou trasu. Tak tady máme ošetřovnu. Tady si popravdě moc nepamatuju, co dělat, ale určitě tady budeme mě ruslat všechny ty postele. Tohle zatáhnout. Zapálit kotel. Je to tak. Tak, tato postel už je asi jako ustlaná, tak ji nemusíme ustýlet. Šup. Toto je taková přesně ta část, kde jenom prostě nemusíte uvažovat a stačí začarovat párkrát a máte vyřešenou celou místnost. Ale ne. Tak. Tak. Ale ne, proč si to vybírá přesně vždycky ten objekt, který nechci? A je to všechno? Je to všechno. Tady dokonce ani nemusíme začarovat znova na některou z těch postelí, aby se to jakoby... To, aby se to zase pouklízelo. No. A my asi teď můžeme najít ještě tady nahoře tu koupelnu prefektu. To je asi ještě naproti tady věže s hodinami. Mám ten pocit, že by to tak nějak mělo být. Páté patro, jasně. Tu je vlastně druhý hráč toho řachavého patra. Já na páté patro jsem ještě zapomněl, no tak to se ještě projdeme takhle. To ještě půjdeme tady do pátého patříčka. To půjdeme do pátého patříčka tady. A tady začíná, je to tak, že jo? Ano. Takže páté patro ještě taky úplně v klidu zvládneme, to je hned. Tady si vytáhneme pamětní destičku ze zdi. Prohlédneme. A jdeme vyprášit koberce. Škoda, že nemáme na to nějaký lepší způsob, než to práskat tady přímo v místnosti, aby všetci se dusili tím prachem, ale tak aspoň někdo to udělá. Domácí skříci se na to kašlou potom, co zjistili, že
Hermiona se angažuje ve spoložůsu. Tak to bychom měli. A ještě pár koberčíků tady. Jeden. Tak, ještě tady zapálíme toto. A tohle už tím pádem bude asi poslední ta pamětní deska. Už jsem si to myslel předtím, ale... Ještě pořád ne, ještě pořád mi nějaká chybí. Zajímavé. Tak, ještě tebe vyřešit. Tak, je o to postaráno? Je. Ještě něco jsem tady ale vynechal, jak vidím. Ale nevím, co to je. Něco na tomto patře mi schází. Dámy a pánové. Ale ještě nevím, co to je. Na to musíme přijít, protože... To bych nerad odcházel s nesplněnými úkoly. Počkej, tak ještě raz informace, nebo teda, jo, informace o hře. Objeveno věcí v Bradavicích 93%. Pamětní deska teda ještě jedna mi chybí. Lenčina věc mám pocit, že vím, kde je ta poslední. Že by byla pamětní deska ještě někde jinde na pátém patře. Tady ovšem nic není. Tyjo, co tady ještě mi chybí? 7%. Toto jsem prohlédl. Tady všecko hoří, všecko je tak, jak má. No tady, když vejdu, tak už jsem v koupelně prefektu. Je to tak, tady to asi uděláme rovnou, tady je to velmi rychlé. Tady jenom musíme otevřít všechny hajzlíky. A pak myslím ten prostřední. A dívejte se, co nám tady přistane. Potvora vajíčko. No a potvoru vajíčko hodíme tady. Hodíme tam i kačenku. A teď myslím, že by mělo jít začarovat tady na... Jak ono se to dělalo? Jak ono to tady bylo? Tady se nějak dá pustit voda, dámy a pánové. Že by tady tímhle? Oj, a ten zvuk je teda krajně nepříjemný. Jo, takhle, už to máme. Mám pocit, že ještě něco s tou kachničkou se dalo dělat, ne? Nebo že by ne? Ne, máme 100%, výborně. Tak tohle bylo hodně jednoduché. Tak, no ale co mi teda sakra chybí tady na tom pátém patře? Řechavého patra mám přece kompletního. Nebo že by i tady ten vrch byl páté patro? Ne, to už byly určitě věž s hodinami. No jistě. Tak to nevím. To musím zjistit. Na to se asi budu muset mrknout do návodu. Tak prý jsem někde minul ještě jeden erb, teda podle všeho. Jestli jsem to dobře pochopil podle návodu, protože to je jediná věc, která jako reálně tady ještě může být. A jsem... tady je! Jo. Tady jsem ho neviděl, no jasně. Ale prd. Nezajímá mě to. Nalezli jsme všechny desky. Výtečně. Tak a teď už tady máme vlastně poslední dvě lokace. A to je věž s hodinami, kterou máme hotovou během vteřinky. Tady myslím, že máte dokonce snad jenom jako zazvonit na zvonečky. Tak, toto jsme si chtěli vyslechnout. A teď tady o patro dolů něco určitě ještě.
No, ne, louče nemusíme. Je to v pohodě. Docela zajímavé, že studenti mají možnost tady chodit kolem hodin, prostě jen tak jako na random. 38%, co nám tady? Co tady chybí? Když slezu dolů, tak už jsem na nádvoří u věže s hodinami, že ano? Nebo toto je ještě toto je ještě pořád věž s hodinami, to musíme ven. Tak v tom případě už vím. V tom případě úplně bohatě stačí udělat tady tohle. To máme vyřešené během vteřinky. Máme odhalené znaky bradavic. A můžeme jenom prozkoumat. To je všechno, co uděláme, tím se nám tady objeví nad tím ty prapory. A to je, bych řekl, všechno, u věže s hodinami. Tím pádem, yes. A už nám chybí jen tohle poslední nádvoří. A jsme hotovi. Tady zrovna budeme mít poměrně málo práce, co si pamatuju. První, co uděláme, tak sebereme tady Lenčiny botičky. Poslední. Myslím, že tohle patří Lence. Nalezli jsme všechny věci, tak nás o tom Uršula opět poinformuje. Děkuji za info. A teď opravíme tady tu fontánku. Tak. Jeden orol. Druhý orol. Já jsem stejně rád, že mě moudrý klobou se zadil do zmiho stůl. Nějak se mi to nedaří. Dobrý. A teď třetí. A mělo by nám fontánka opět začít fungovat. To není moc smíchu. Je takový cvok, protože tráví tolik času s budovskými šmejdy. Nazdá. Tak a fontána opět bude fungovati. Doufám. Nebo ještě, že bych něco měl dělat? Ne. Fontána is working right now. A teď musíme ještě naházet tady hruštičky do košíčku. A to je snad úplně všechno. A jenom promluvit s Lenkou pak ještě. Šup. Tak, hruštičky. A poslední. Aha, tak poslední už asi ani nemusím, tu můžu sněst. A je to, máme hru kompletní. Právě jsme odhalili úplně všechno, co se v této hře odhalit dá. A bradavice jsou úplně kompletně odhaleny. A jediné, co nám zbývá, tak je promluvit s Lenkou. Pro kterou už máme všechny naše věci a tím hra definitivně pro nás končí. A na to musíme jít ještě do vstupní síně. Kde budeme v letu cuku nebo v cuku letu. Protože to je jen pár kroků odsud. A Leníka tam na nás už čeká několik dní, protože pořád nemůže chudák najít ty věci a naštěstí já jsem tak schopný, že jsem je našel všechny a nesu je. Ahoj, Lenko. Teď už mám zase všechno. Hezké prázdniny, Harry. Jo, jo, ty taky. A je to. Hra je kompletně hotová. Už nás v ní nemůže nic překvapit. Jediné, co tak maximálně si můžete zahrát toho řachavého Petra nebo jakoukoliv jinou hru. Jak vidíte, všechno je komplet. Škoda jenom, že se tady nemůžeme podívat, jak dlouho nám to zabralo. To už se nedozvíme. To bych musel jedině spočítat čas, který jsem strávil u této hry a to do toho jsou samozřejmě střihy a tak dále. No, jak bylo řečeno, tak jediné co, tak můžete jít tady do místnosti odměn, kde si můžete prohlédnout všechno, co vám Uršula teda jakoby představila. Každopádně jsou to vlastně bonusy od vývojářů hry a jsou tam i rozhovory třeba s herci a tak, což si myslím, že by vás mohlo zajímat. K tomu bude sice potřeba zapnout titulky, ale tak to samozřejmě není problém. A říkal jsem si, že možná bych ještě než tuhle hru umístím do soutěže na tomto kanále, protože spousta z vás se na ní ptalo a chtělo si ji zahrát. Já bych ti toho chtěla tolik ukázat. Co já se jdu podívat. Z těch všech tvých objevů mě začíná bolet ruka. Neboj, už nic dalšího nebude. No jak říkám, že bych asi udělal takovou krátkou epizodu. Aha.
To jsem ani nevěděl, že pokud sem vejdete po 100% hry, něco takového tady bude. Ale to takové hezké zakončení, to je pěkné. To je tak příjemné na závěr. Já jsem normálně šťastný, když to sleduju, nevím proč, ale normálně se, ježišmarja. Prostě takový ten souhrn toho, co všechno jsem musel vykonat, abych tu hru měl na 100%. To jsem možná ani v žádné jiné hře ještě neviděl. Děkuji hře za připomenutí. A za trochu divný střih. A jak vidíte, tak prostě tohle je ta pamětní síň, prostě místnost odměn, která vypadá jako, bych řekl, to druhé, nebo které to bylo patro, v podstatě to samé, akorát je to tam prosklené tady vlevo. A vy tohle všechno máte plné nějakých rozhovorů a takovýchto věcí. Tady máte prostě vždycky nějaké ty poháry, tohle je za to, že jsme uklidili celé Bradavice a tak, a prostě a tady, když kliknete, tak si prozkoumáte tady něco. A tady jsou zrovna titulky tady na konci, tak to je funny. Vidíte, prostě tohle všechno, tyhle ty bodíky jsou nějaké věci od vývojářů. A řekl jsem si, že bych vám to možná mohl potom někdy ukázat, je toho tady poměrně hodně, takže bych možná natočil prostě jenom bez mých keců nějaké video, ve kterém by to všechno bylo. Oni tam jsou, říkám, tam jsou informace spíše o hře, ale říkám, jsou tam reakce třeba herců na to, jak tu hru vytvářeli a tak, takže by vás to třeba mohlo bavit. Každopádně tímto videem končí průzkum Bradavic. V podstatě jim končí i Let's Play Harryho Pottera a pátého dílu Fénixova řádu. Já doufám, že jste si to hraní se mnou užili, já jsem u této hry strávil dost času celkem, ale jsem velmi rád, že jsem to udělal, protože po tak dlouhé době to pro mě byl neuvěřitelně nostalgický zážitek a strašně moc mě mrzí na jednu stranu, že už ta hra je pryč a čeká nás sice šestý díl, který je povedený, ale bohužel už nemá dubbing. Kdyby měl ten dubbing, tak by to bylo přece jen o chloupek lepší. A ani systém, kterým tam vlastně získáváte tyto věci, jaké jsme získávali teď na konci hry, to odhalování tajemství, není tak dobrý, teda alespoň podle mě. Každopádně teď už to nebudu protahovat, já doufám, že jste si teda tohle poslední video z průzkumu Bradavic užili a doufám, že se uvidíme i u příštího videa. Čau.